chvilka pro náročné. Královským rodičům se narodil princ. I přistoupila ke kolébce první sudička a pravila. Milý princi, budeš spanilý, budeš krásný, ale až ti bude 15 let, tak ti vyroste z pupíku šroubek. Přistoupila druhá sudička a řekla, ano, princi, budeš spanilý, budeš krásný, ale skutečně ti v 15 letech vyroste z pupíku šroubek. V tom ale přistoupila třetí a řekla, ty se ale sebereš a půjdeš přes devatero hor, devatero řek a devatero lesů, až přijdeš na mítinku k rybníčku. Tam spatříš žabičku, ty tu žabičku políbíš, ze žabičky se stane krásná princezna a ta ti ten šroubeček vyšroubuje. Tak se také stalo. Princ rostl a rostl a když mu bylo 15 let, tak mu skutečně vyrostl z pupíku šroubek. Ale on nelenil, sebral se a šel přes devatero hor, devatero řek a devatero lesů, až přišel na mítinku k rybníčku, tam byla ta žabička, on tu žabičku políbil, z žabičky se stala krásná princezna, tam mu ten šroubeček vyšroubovala a upadla mu prdel.